Ještě. Natáčím. Ty pičo. To je jako všechno, jo. Už se nás pomohl. Hej, kam jdete, já vás nenatočím. Vy jste to dali? Ne, nedali. Vy jste nedali. Já taky, vole. Ale já jsem total, vole. Korek. Jde a to h. Tyjo, to bylo taky rychlý. Může se podívat. Počkej, já ještě natáčím.